Ahoj, já jsem Maki a vítejte se dalších semíků tady s Vendou. Čus. A dneska tady budeme prozkoumávat Vendovu rodinu, aby se naučil, jak se má starat o semínky. A zároveň nás musí seznámit, protože jsme neznámí. Aha. Nebo všechno si vysvětlíme. Teďka na začátek vysvětlíme Vendovi, o co jdou, protože to nezná. Máš svoje semínky, máš tady poznámkový blok, tak na to musíš vykříškovat, jo, vždycky. Kraviny. Pak tady máš telefon, přesto budeš si hledat třeba práci, nebo budeš cestovat, budeš se fotit, budeš si dělat selfiečka a tak, jo. Ale máš třeba nějaký kontakty jako s jinýma lidma? No to pak taky, ale zatím nikoho neznáš. Okay. Zatím nikoho neznáš. Tak bych se rád seznamoval, ne? A pak je tady kalendář, kde máš různý akce. Během celého roku. Jo. Zatím si nevšímejte toho, že je tam strašně moc jara, strašně moc léta a podzima a zimu. Máš to s tím upravený, že máš co nejdelší tarif, budu to tak říkat, toho ročního období, aby se Venda naučila. Pak to změníme klasika na 7 dní. Dobře. Mění se ti nálady podle barev. To znám ještě z dvojky, že jo? Přesně tak. Trojky, dvojky, to je jedno. Ve dvojce taky bylo. Taky. Budou se ti tady různě dělat tvoje takový nálady, jo? Můžeš si to číst samozřejmě. Jasně. Tady máš pak takový denní úkoly, který můžeš plnit i nemusíš. Dostáváš za to takový jako druh peněz, budem tomu tak říkat, za který si můžeš pořizovat tady, jsou takový odměny, jo? Tam si můžeš pořizovat různé věci. Jasně, je to celkem zajímavý, ale je to drahý. Okay. Samozřejmě na začátku, když jsme tvořili semínky, tak jsme si dali... Jaký úkol, že? No, jako úkol, aspiraci celkovou toho daného semínka. Já jsem zrovna, nebo Makanda je záhada Strangeville a nevím, co je u Vendy. Já jsem ten veterinární nepřítel, že chci být jakoby... A já jenom doufám, že tak bude, že budeš, že chci být co největší jako zloun. A můžeš, ale jsem zvědavá, jak se ti to povede. Uvidíme. Co tady máš dál? Tak samozřejmě kariéra, zatím jsi nezaměstnaný, takže budeme si i vybírat zaměstnání dneska. Tady máš různý dovednosti. To jsem to já, hraju videohry. To je Makanda. Aha. To je Makanda. Až tam na mobilu koukám. Budeš tady mít napsaný, samozřejmě tohle takový banner, který musíš ti získat, zatím máme jenom 1%, je to první úroveň. Jasně. Rásta. Tady máš vztahy, budeš tady mít buď všechny, nebo si to můžeš rozdělit, je to jedno. Známe zatím jenom Vendelina. Samozřejmě si vždycky můžeš otevřít semínkovský profil a zjistit o tom semínkovi, jaký s ním máš vztah. Dobře. Nebo jaký má inspirace a tak, nebo respektive vlastnosti. Ok. My jsme zatím známí. Není to kamarád. Ani kamarád, bože. Ale ani nepřítel. Obyčejný vztah, takže musíš to změnit dneska. No doufám. Tady máš inventář, kde můžeš zároveň prodávat i věci v tom inventáři, budou se ti tam třeba dávat rostliny, různý vykopané věci, co můžeš najít. No, okay. Ryby, pokud budeme jako rybaři, jo, ale ne. To jako nevím. Pak tady máš svoje, jakoby, jak to říct, jako tvůj profil. No, jo, v podstatě jo, tvůj profil, přesně tak. Chápu. Takže samozřejmě musíš být známý a mít skvělou reputaci, jo, prosím. Ale jak jako pokud chci být jenom ten záhadlouk, tak nemusím. No, nemusíš. Já chci být známý daný. To je taková jako blbůstka, jo. Jasně. Tady máš samozřejmě tvoje potřeby. No, to bude taky docela zajímavý. A tohle věc, kterou nepoužíváme, jo, takže... Collective Moonwood, okej. Okay. Tady budeš mít třeba, nevím co. Víte, vlkodlačí smečka a tamhle. Ano, tady máš třeba kluby, kdybys byl nějaký klub organizace a tak. To já vůbec nepoužívám. Jasně. Tak. Tady vidíš vždycky, jaký je roční období, můžeš si to i rozkliknout, přesně tam vidíš, jaký aktuální počasí. Momentálně u nás venku je zima, minus, jak hovado. Jo. Tak, tady vidíš i, jaký je den, že jo, dorůstající dva. To tě moc jako nezajímá, rychlost, to znáš. Tady nahoře se vlastně jenom zajímáš hlavně o tohleto režim stavby, kdy můžeš si předělávat barák. Jo, chápu. Abyste pochopili, bydlíme ve Strangeville, aby jsme vlastně dělali tu záhadu. Vzali jsme barák, který byl úplně nejvíc nejlevnější, protože na nic jiného Venda neměl. A co tak vím, tak Venda nechce čítovat, takže tam nic nepište. Nebo ne, že čítoval, jako já jsem to chtěl dělat spíš v tom stylu, že prostě budeme mít nejdřív malý baráček a pak si něco hezkýho, většího postavíme, ale... Postavíme, tak to se mi začíná líbit. Sakra. No, ale já si spíš myslím, že ani já to nebudu mít peníze, ale uvidíme, no. A tak pomalu to zvládneš, jo. Takže my máme co? My máme vchod tady. Jo, počkej, kdo má hrát? Jo, promiň. Máš tady malou okojíček, ložnici, koupelnu, můžeš si to ještě tak přestavit, jo? Jo, to určitě pak nějak třeba jako předěláme, jako to se asi jako nebojím, ale... Jasně, v začátek je tady takhle má klasická postel, nic víc. Tady máme stůl s počítačem, okej, okay. Když máte hnus tohle, to co to tady je.
No a koukám, že máme malou zahradu a co je tady to, prosím tě, to je grill? Ano, to je grill. Bylinný elixír, ok, no nic, začneme s nějakým tím vztahem. A jinak ještě na začátek jsem tady si tak jako trošku zjistil, že Makina má docela dost obří výstřih, že? No, to je jediný, co mě v té hře zajímá. No nic, ok, jdeme se o to instantně, protože my se jako teďko bavíme na dálku. Já jsem otočená, bavíme se, jo? Dobře. No nic, prosím tě, čím začít, jo? Já vůbec třeba jako v těch věcech se nikdy nevyznám, já jsem to vždycky házel random a byl mi to fakt jako šumák. Počkej, já budu nejdřív hádat, dobře, jo? Dobře. Počkej, upřímný komplement, stěžovat si na oblačné počasí. Já ti ještě poradím, jo? Tady máš takový ty, co můžeš dát jako hned přesně random. Další možnosti. Ano, přesně tak. A zlé. Počkej, a proč tam nemáš ty módy jiný? A ne. Naučit říct tím základem. No dobře, dobře. To by si pak hrál jenom ty mody a ten základ by si jako nešel, víš? Jo. To už bude bonus, pokud se to naučíš, tak dostaneš bonus. Beru. A to mi tak jako třeba nikdy napadlo, co takhle někdy tam dát mod na to, že bychom mohli být drogoví díleři. Až se to naučíš, tak uvidíme. Dobře. Takže když kliknu na to romantické, tak tady máme, že palící hláška zeptat se, s kým se chce milovat. To je teďka nedávno tam přidali skrz komunitu, gender komunitu. Jo, takhle. Tak to. No dobře, tak začneme nějakým tím přátelským mluvením, jo. Debatovat o existenci upíru, to asi nikoho zatím teďko nezajímá, ale dáme, že, já nevím, teď jen začátek. Jaké máme počasí? To se snad zeptá každý, když nevíš, o čem se máš bavit. Právě, takže počkej, my se budou bavit takhle na dálku, mi chceš jenom říct. Jo, můžou. Dobře, tak jo, ale počkej, abych to teda, nejdřív, počkej, já to pozastavím, musíme teda furt, můžeme tam vlastně nejspíš třeba jako naklikávat nějaký věci, o čem se budou bavit, ne? No jasný, klidně můžeš. Dobře. A pak to můžeš jako vlastně zase, o teple se budeme bavit. Ano. Tak to můžeš samozřejmě urychlit. A požádat o předvedení oblečení, dáme tam na hotu, ne, dobře. To tam ne. Není. Škoda. Poznat? Co to znamená? Že budete ho poznat jenom? Jo, že se budete prostě bavit. Jasně, přátelské, oblíbené přesně, tak já dáme ti upíry, jo, dobrý, nám to tam. A nejspíš asi to zrychlím, ne, ať si mi pokecají pořádně, ne? A jak vlastně já zjistím v podstatě, jak moc se jako už znají nebo neznají? Tady nahoře to máš. Ježišmarja, tak to bude na dlouho. Je to zatím nenucený rozhovor. Samozřejmě časem se ti může i otevřít tahle ta knížečka, nevím, zda už je otevřená. Tam se ti taky dává něco, jako když jste třeba dobří kamarádi, tak se ti tam něco přidá. Jasně, tak dáme asi mluvit o teple, přátelské, další možnosti, odhled, geniální vynález, dobře. Oblíbené autory můžeme poznat, jasný, co tam máme dál. Nejnovější knihu, dobře, dáme tohoto, co je? A nic, jenom ty čteš? Ne. No právě, tak proč se ptáš na autory? Nevím, prostě zkouším to, no, jednoduše. Dobrý, máme to daný, že v pohodě, no, no už jsme skoro v polovině na tom přátelským. Můžu mu dát i to romantické. No jasný. Okej, okay, tak buď jo. Buď to přijmeš nebo ne. Balící hláška, tak jo, schválně, co tam bude další, jo. Ty tam něco odvážného. Zeptat se, jestli někoho má. To je asi takový. Ha, flirtující, Anna. Dobrý, jak to je parádička, že už máme flirtování, jak to, jako to jsem velmi rád, protože ty flirtuješ se mnou, to je jasný, že chlap se nechá prostě ubalit od holky, ne? Já nevím. Dobře, dáme flirtovat, jasný, držet se za ruce už. Jo, dej to, dej to. To všechno vážně můžeme, jo. On nás klidně i dát pusu pod melím. Díky, nám žádný melí není. A on si ho vytvoří, to je prostě jenom takhle. Jo, takhle, sexy póza. No, no jasný, pojď ven do. Zeptat se, s kým se chce milovat. No jasný, to prostě zjistíš jenom informaci. Dobře, políbit ruce. No jasný. Počkej, jo, dobře, tak pojď. Spomal to. Dobře, dáme to normální. Třeba uvidíme odmítnutí. Ha, teď to uvidíme. Já to jsem mega zvědavej. Ha, tak jaký to bude? Jsi to neodmítnul? Je to neodmítnul? Počkej, vážně? Počkej, tohle jako neodmítneš. Čekala bych, že zrovna tuhle tu scénku Wendelin nám odmítne. Ale čiže to, jak já čumím? A jako já na jednu stranu, já se vůbec nedivím, že v podstatě, jako já jsem neodmítnul, přece jenom, sorry, ty seš fakt opravdu jako kočanda. Dobrý, tak pokračovat dál. Já jsem to fakt neodmítnul. Ale on myslí jenom na záchod. No možná očividně se mu chce, vždyť se o ně ani nestaráš. No nestarám, kde to je, počkej, to je tady, jasně. On se neslíknul. Slíknul. To nevidím, on má kalhoty, dobře no, tak nic. Okej, počkej, ale počkej, už máme teda flirtující, parádička. Tak nic přečti. Dobře, počkej, pojďme to pauznout. Okej, co tam teda máme? Krásně čisto a hravo, co to takhle znamená? Krásně čisto a žhavo, si to přečti. Jo a žhavo, já nemám číst. Okej, co tam je dál? Lehtivý pokec.
nový kamarád, flirtující 4 hodiny. Opravdu tě potěšil, že ji budeš mít tohleto, budeš mít 4 hodiny tam. Jo, ale chtivý pokec, No dobře, takže to bychom teda jako měli vyřešení, takže já bych teda měl asi nejspíš třeba teďko za něj třeba tam dát nějaký první polibek, jdem na to. Dobrý, tak jo, jdem pokračovat dál, počkej, sorry, musím to nějak takhle hrotit, ne? No, jasný. Dobře, dáme poslat vzdušný polibek, dáme nabídnout tu růži, okej. Okay. To bych taky chtěla, no. No, takže jenom dostaneš. Flirtovat ještě dáme, dáme to tam. Tak jo, schválně jsem mega zvědavej teda, jak to dopadne, protože myslím si, že to bude teďko velmi dobré. Hele, schválně, hele, čuč na to, jo? Tak hele, první polibek. Oh. No, ano. Oh, je to tam. Krása. A jí se to líbilo. Líbilo. To tam. Dobrý, a teď počkejte, jakože, jo, políbení na ruce, jasně. Zádím máme teda stále flirtující, to musí teda ten nahoře ten bar ještě jako jít doplní, nebo jak to musí být? Ne, to je to růžový. Okej, okay, ale jakože, já myslím, jakože, aby jsme byli jako už, víš co, jakoby, jestli jo, bude přítelkyně, a je to tam. Přiš na to, to bude rekordně rychlé, máme ani ne 20, no 20 minut, ne, počkej, tak to máme 5 minut, ty kráso. Počkej, že jo? Jibs, Tambra. Easy. Že by to tak bylo i v real? Ne. Já myslím, že jo. Ne. Ok, počkej, že máme, že velmi flirtující, už máme, co to znamená? Sexy pózu můžem dát? Už se můžeme milovat, tak jdeme na to, no, to skočit, pak dáme ještě milovat ve sprše, tam bylo, ne? Počkej, romantické. Milovat se ve sprše, budeme to dělat všude, chovat se svůdně. Prostě musím nám rovnou udělat pořádný krásný vztah, aby to krásně vydrželo, že ano? Krásný, tím pádem jako za 5 minut si všechno, vlastně za jeden večer si všechno stihnul. To jo. Není zrovna moc krásný. No, nedá, to je to nejlepší. Prostě pak to bude pokračovat dál. To je rychlovka. Jo. OK, a doufám, že z toho nebude dítě. To by si musel dát pokusit se o dítě. Ale dobrý, jak já jsem se trošičku lekl. Dobrý, počkej, já teď mě zajímá, když to pauznu teda zase znova, tak zatím je tam stále velmi flirtující, já nevím, kde mám jakoby vidět. No, tam to je ten bar? Vztahu, jo, tady. Vztahy, klikni na ní, otevřící mikovský profil. Jasně. No a tady teda nic zatím není, nebo už jsme teda jako přítel, přítelkyně, jo? No když jsi zeptal. Okej, jsem nevěděl, okej, takže pohoda, máme to vyřešený. A tím pádem by ses už mohl starat o ty simíky. Já jsem teda chtěl říct, že můžeme dělat něco jiného. Počkej, kde jsou ty potřeby? Tady nevím, těch jsou potřeby, jasně. Ale ani jeden nic nepotřebuje, to v cajku. Počkej, možná bychom mohli uvařit nějaké jídlo. Já už to opět totálně vidím, že to dopadne velmi špatně. Rychle jídlo dávat nebudu. Podávat večeři? No. Dobře. Fazle s parkem, co? To je Aron dobrý. Zeleninové knedlíky, makarony se sírem, to jsou taková ta klasika. Nevím proč, mi to tak přijde vždycky v těch simíkách, jsem dělal makarony, si pamatuju v té dvojce. Je docela zajímavé, že chodíš velmi rajcovně. No, vždyť to jsi mi dal. Já vím. Dobrý, má teda dělá makarony se sérem, ale je to takový to, že má to potom tady takhle odloží a on si to vždycky může vzít někdo. Jo, jo dobrý, jsem si jenom říkal, jak to tam nalila. Dobře, takže on si teda dá, ona si dá jídlo, tak vzít si porci. Proč se neposadíš? Dobrý, hele, tak oba dva teda už papali. Tím pádem bychom jim mohli najít tu práci. Večer. No mě to je jedno, kdy zavoláš. No dobře, tak jeden bude hledat přes počítač, druhý přes telefon. Stejně jak musíš udělat nejdřív jedno a pak druhý, jo. Aha, okej, okay, tak počkej, tak vezmeme teda jí nejdřív. Doufám, že si v tomhletom najde krásnou práci v tom rajcovním oblečku. A sociální kariéra, najít si práci? Ano. Registrovat na ministerstvu práce? Co? Dobře, tak voda teda rovnou teda jde si teda najít práci. Jo, počkej, takhle tady můžeme takhle vynajít, zajímavý. Počkej, vědkyně to by teoreticky pro ní asi jako šlo. Mm-hmm. Jo, protože má chce být tím záhadologem. Nebo počkej, co to znamená tady to nahoře, to je profese? Jeď dolů, tady máš úplně všechny, jeď dolů a uvidíš. Astronautika, můžeš jít do vesmíru. No jasný. A máš tam to, jako že chodíš po měsíci? Ty to jako nevidíš, ale to je spíš u toho věce, to můžeš jet až k mimozemšťanům a tam chodíš po jiný planetě. To je hustý. Ok, městská designérka na volné noze, ochranářka, to asi nic.
Stylová influencerka, tajná agentka, dobře. Baristka, chůva, manuální dělnice, rybářka, já nevím, zatím je jediný, co mi teda k ní napadá, tak je ta vědkyně. Dobře, dobře, to je náhodou dobrá práce. To vím, že jsem se i u tebe nějak jako viděl, že jsi to ty to nějak tu jednu chvíli nějak hrála a ona tam furt neustále chodila do nějaký ty laborky, ne? Mm-hmm. No ale jako přijde mi to jako prostě k ní asi jako to nejlepší, protože tam budeš mít asi spoustu těch záhadných květin a takhle. Mhm. Tak dobře, tak dáme teda tuhle tu věcičku. No a teďko si vezmu a jeho. A ještě si tam dej jíples. No mám jí tady tam. Tady si to dej vejš, abys to viděl. Ano, jasně. Krása. A tady máš vždycky úkoly k povýšení, jo? Tady máš vidět, na jakém jsi jakoby výkonu v té práci. Jasně. Když najedeš jenom myší na tohleto, tak si ti tam ukáže, že jsi s tím první úroveň. Jasně. Jo? A teď koukám, že abych teda měl povýšení do asi té úrovně asi, tak musím dělat dva vědecké průlomy. A to ano. Jak mám dělat? To zjistíš. Aha, tak to budeme dělat třeba příště. To budeš dělat v práci. Pořádné vykousnutí. Paráda. To je pohoršení tady. Tak ještě taťka, ať si najde práci. Ještě mám taťku, ještě mladěch, tohle to je. No dobře, dáme kariéru, najít si práci. Dělej, žádná televize nebude. Dobře, takže jsem zvědavý, co teda si najdem. Ano. To bude docela ještě vtipný, protože já chci, aby on byl teda jako zlovolný, nebo nějaký Zlovolný? Tak se jmenuje. Ale nejde jí náhodou třeba nějaká práce, že můžu být zloděj. Tam je zločinec. Kde to je? To če? Předtím. Má proč jezdíš tak rychle? Ty já jsem strašně rychlej, no. Dalej, zločinec. Ne, všichni si si chtějí hrát podle pravidel. 9 si milionů za hodinu, tak málo. Ano. Ježiši. Nabízená pozice tvrdě. To je takový ten vymahač, si myslím, jo. Vymahač dluhu. Jo, beru, prostě máme tady ty krásný role, co jsem přesně pro ně chtěl, takže doufám, že se v tom budou zlepšovat. Samozřejmě, když budu mít povýšení, tak budu mít asi víc peněz. Samozřejmě. Za chvíli vydělává Makanda víc. Kolik ona vydělává, počkej. Mama 24 za hodinu. Kámo, musíme s ním pořádně to tady pořešit, musíme vykrát z banku. Dobrý, hele, už se zase krásně povídej hezky na tý krásný pohovce. Jinak máš tady nový, tady. Ano, co tam je? Ježiš, má tam toho je, jak toho je hodně, ne? Nový partner, první milování. Projevit náklonost dáme, flirtovně škádlit, to bychom taky namasírovat, dobře. Muchlovat se, byla to muchlovačka s tvým bráchou. Přitulit se dáme, ano. Pravit náklonost taky můžem. Potřebu, aby, já nevím, dá se to ještě nějak vylevlovat, to jako máme to naše zamilování, nebo ne? No jakože kam to ještě může jako jít maximálně do té svatby, ne? Dobře, tak, dobré. No, já jsem spokojený s tím naším vztahem. Lemeho, už se ti tady změnilo vlastně ten tvůj jakoby postoj k ní, jak jsme tam měli, velmi zamilovaný, jo, už seš. A pak tam můžeš mít jako životní láska. Aha, to je asi jako nejvíc, co, no ono někdy to získáš, někdy ne. Dobře. Záleží na páru. No dobrý, takže tohoto bychom teda měli, tak já nevím, půjdeme asi chrápat teďko? No já nevím, co potřebujou. Jo, počkej, ono je 1.27, dobře, no ale, spát nepotřebujou. A tak můžeš je dát spát, aspoň budou vyspalí do té práce, že jo, si vím, že no, právě. Nevím, 8 hodin jdou do práce třeba. No hele, on půjde spát, ona půjde na záchod, protože potřebuje. A jo, koukám, že dokonce i hygienu teda potom bude muset nějak jakoby řešit. No ale to asi jak zítra si dají sprchu. Tak už jsme se krásně probudili, dobrý je to. A ona teda teďko do práce nejde, já jsem si nebyl jistý. Ona do práce nejde, on jde až v 5 hodin večer. To znamená, že můžeme když tak s ní, ona je teda kvůli tomu díky tomu, že je probuzená. Já se podívám dřív na ty její aktivity, on je v cajku, ona je v cajku, maximálně nějakou tu hygienu, já jí dám rovnou sprchu. Ježišmarja, vážně, už tady vidím, že můžeme požádat o ruku, ne, to ještě dělat nebudem. Na to ještě dost času. Přesně, byl to jenom jeden den, jo, ale jako fakt. Jeden den je vlastně jeden rok. Jako fakt? No. Jak jako jeden rok? Jako, říkaj, jako bez legrace, vážně? Jako fakt. Aha. Dobře, to je pro mě novinka, teda koukám. No nic, on má teda hlad, tak já samozřejmě nejdřív mu teda dám sprchu, jo, prostě na ten začátek. A ona může nám samozřejmě ukuchtit nějakou tu snídani. Tou s vajíčkem dáme, tak parádička. Já zatím, takhle když na to koukám, jo, když Venda vaří, až se to všechno naučíš, se o ně pilně starat, no. Tak ti uděláme v tom trošku menší hardcore. Ježišmarja. Ale to bude až do budoucna, jo, ale už vás chci navnadit. Ježišmarja, už i pro mě teď je to úplně šílený. Aha, počkej, máš novou úroveň ve vaření. No vidíš, jsi šikovnej. No, paráda. Tak
tak až všechno budeš umět perfektně, no, tak ti dáme to, že můžeš vařit pouze z těch surovin, co máš. Jo, počkej, oni vaří jako jenom jako random věci, protože nemusíš nakupovat. Teďka vaří, ano, teďka nemusíš nakupovat, aha, teďka vaříš vlastně z toho, co umíš. Jo, takhle. Ale pak musíš vařit z toho, co pouze se doma nachází. Takže budeš muset pěstovat, pořídit se třeba slepice, nebo krávu. Samozřejmě musíš objednávat taky nákup domů. Aha, na to jsem třeba úplně totálně zapomněl, vůbec jsem toho to neřešil. To je tam teďka nový. Aha. Pár, nevím, rok, dva. Tyhle blbosti tady. Nic si nevyrovná pocitu, když cítíte, když rozdrtíte finálního bose, když Siminka Makanda paří cítí spojení s celým vesmírem. Takže má v oblibě hraní videoher. No, takže to k tobě sedí, no. Takže ano. No jo, hledá jsem tě hezky pusu na rozloučenou a já se jdu koukat na televizi. Na tu televizi? No. Vidíš, tu televizi jak vypadá? Je hrozná, já vím, no. Jo, počkej, já mám vážně pro tebe úkol zasnoubit se se Simíkem Vendelin. A to jako není? To můžeš, ne, ono se ti to pak zaškrtí, hezky to zaškrtí a dobře, můžeš to nechat, jo. A já to u tebe nemám. Je logický, nejsme dvojčata siamský. No dobře, já myslím, že to budu mít já, ale nevadí, nic mi, co tady toto, naštvat se, dobře. Co chci naštvat, můžu to dát jako přímo i sám u sebe? Ne. A jak to mám udělat, jakoby přímo, to můžu nějak vyvolat? No jasně, tak třeba jdeš do baru. OK, to už třeba vůbec nevím jak. No musíš se nasrat, že jo? Já vím, ale jak mám jít právě do toho baru? To já třeba vůbec nevím. Testováním. Někdy se ti to nachází takhle poblíž, tak na to můžeš kliknout. Aha. Zajít do baru, tak máš jo? To blízko, tak takže tam zajdem. Můžeš... Jdeš tam sám, bude dobře. To být jednodušší. Radši půjdu sám, nechci, abys mě viděla, jak jsem naštvaný. Přesně tak. A už jsme teda konečně v baru, super, takže on se mi takhle tady jako načetl. A můžeš se no. Tady seznamovat a bavit se s těma lidma. Jo, a tím, že se s nima budu bavit, tak v podstatě potom se teda můžu naštvat, kde se kde ten týpek. Mortimer, jakže on se jmenuje? Mortimer God. Dobře, mám tady nějakou ženskou. Tak počkej, jak s tím týpkem, když je teda vedle mě. Takhle, teď dáme úctivé představení. Ne, můžeš hrubé. Hrubé představení, dobře, tak to tam dáme. A další možnosti zlé rovnou. Aha, počkej, že se musíš představit. Dobře. To není tak jednoduchý. Jasně, ale už teďko už tam dělám na nějaký krásný posunky. A teďko dáme. Neplecha? No, no jo, dej neplecha, neplecha. Dobře. Se musíš učit neplechu. Dobře, co je to za skvrnu? Lhát o kary, dáme co je to za skvrnu, jo. No tam teda hodíme i další neplechu, třeba napálit ručním bzučákem. Dobře. Ještě jednou bychom mohli dát vydávat se za mořské pany, šířit pomluvy. Jo, pěkně. Mu se to líbí místo toho, tak já dám zlé. Naznačit, že matka je lama, ano, jeho mamka je lama. Hele, počkej, jemu se to fakt líbí. Konečně mínus. Ale už je naštvaný ten týpek, jo, tak já jen doufám, že to takhle dál bude pokračovat. Když se teďko koukám, dát si nápoj, to mám jako úkol, takže bychom to taky mohli udělat, naštvat se, a co ještě mám jako já? Najít si nepřítele? Podle mě si ho už děláš. Vypadá to na to. Nevím, tady tohoto naštvání mi zatím teda vůbec jako nejde, ale tak já si dám místo toho teda alespoň teda ten nápoj, takže jí řeknu, že... Okej, objednat nápoj pro... Chci sám sebe? Tak tam dej objednat nápoj. Tak klikni na ten bar, ne? Jo takhle, já myslím, že na ní mám klikat. Ježišmarja, sorry. Objednat nápoj, nevím, oblíbený nápoj. Takhle, cukr a bič. Ježišmarja, to je nápojů. Pivonáda se zmrzkou, co to je sakra za nápoj? Nevím. Dobrý, jak si objednáme teda nápoj? Počkej, proč on odchází? Tak já to mám vědět. Trošku nechápu, on tam měl daný, že objednat nápoj. Protože jde do práce. Ježiš a jo. Trvalo ti to. No, jak ty nevadí, no. Do práce a Maki zůstala doma. A proto to tady ukončíme. Nechal mě doma na odcest. Je to takový pro mě furt neustále takový jako chaotický, se teda přiznám. Jako furt jako, že jsem tam jako tápu, jako co a jak mám jako dělat. To se přiznám, to vím. Co? Že vůbec nevím. Že jsi úplně vedle, no. Ale já doufám, že se vám to líbilo, když tak zanechte like nebo po případě komentář, minule se vám to mega líbilo, tak snad i teďka. A jsem zvědavá, co vymyslí Venda do příštího díla a co tam vůbec budeme dělat. Asi si myslím, že se s Makandou půjdeme si projít už do práce, protože dáme už asi pondělí pak. Můžu se potom i podívat i do něj, co dělá v práci, nebo ne? Ne.
Aha, tak tam máš jenom ty tři práce, ty hlavní, co tam jsou, tak je detektiv, vědec a ještě nevím co. Aha. Tak tam můžeš se podívat. Je škoda, že mě třeba napadlo, že třeba potom někdy v budoucnu uvidím, že fakt vykrádám banku. To je škoda. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.